Měla by být... Já. Budete něco stříhat? Jo, jasně. To tam hlavně nedávej do těch záběrů, prosím tě, jo? Takže můžu. Jsi mrtev. To se zase bude stříhat, jo? No, to se bude stříhat. Vypravíme se do skotských her. Na skotské hry, sorry. To jenom čteme zatím, ty vole. 60 studentů našeho gymnázia pracuje. Vypadám jako kluk. Města Seifenisdorf. Nevím, prostě mě to nebaví. Takže tady je tým rodinští rytíři. Víš co, natoč mě. Snad mě... Dobrý den. Době připravují na matematiku. Nádhera. Jseš ve výstřízích. Teď od toho vystříneš. Máš vybranou nějakou konkrétní oběť? Nemám, na někoho jsem nestříkal. Počkej, to je zní blbě, když řekl, že jsem na někoho nestříkal. Když se nad tím zamyslím, tak si nemyslím, že to nejde. Já to neřeknu prostě. Během nich. Nemůže to tam dát jiný slovo. Během kteréhož. Budeš dokonalovat své výsledky. Dobře, to jsme rádi. Který se do... Kolik je hodin? Školní televize. Nevím. Počkej, já si myslím, že to vtipnýho, ale... Šmejdiníčko, šmejdiní. Kládu na dnešní projekt... Já si opravdu nemyslím, že by zrovna... See me. Já nevím, co máš říct. Jíra netancovala a to jako... A nejde jenom lásku. A nejde! Myslíte si, že by vás... Můžeš koukat na mě, prosím? Já toho singa zabiju! Ne. Jak se konat za mimořádných událostí? Jak se konat za... Ty vole zase. Můžu? Jaká soutěž pro tebe byla... Ty vole, tak to nesmí do prd***. Jaká soutěž pro tebe byla nejtěžší? Jedno z... Já to měla přiblížený, to tam nemám. Jo, řada vyučujících je postižena, ze školních knihoven se vyřazují nevhodní autoři. Tak jo, můžem? Musím koukat nahoru, co? Na škole? To si děláš randu. Tak odpověď, ne? Tak ještě počkej, můžu? Můžu odpovědět na něco, co nebylo položeného. Štičky odpadních. Nemá vůbec cenu se na takovýhle věci dívat. Ten Evropy. Ok, a teď já se budu muset znovu pod... Například na zahřívání. Komu? Tak příště, jo? Žádný díl. Vysílání. No, ale jako ono to jde, ale to první. A tak já bych řekl, že ano, povídáme si o studentech. A ne, jak bych to tak řekl, no, o některých studentech si povídáme. No a taky ještě o ně, taky trošku o učitelní. Podílejte sportovní hry. Pak je tady. Natočíme to. Chudák. Do čističky odpadních vod. Asistence školy. Proč? Já nevím. Podívat do čističky odpadních vod. Tak to nemůže říct někdo jiný. Se nacházíme v archivu. Slušňáci, kteří musí jít ostatním příkladem. Ty jsi z mašinky netak to spíl, co? Ne, no. No tak teďka to zažiješ. Jsem Verča Kremzová. Mám ráda Gimbrake. Já nemůžu teď. To nejde. Chodí přes 4... Kinder sklapni. 22. dubna se třetí... Na naší škole je... S češtinou to je takový trošku horší. Ale nekecej do toho. Co to? No, tak jsem nevěděl, ne, co říct asi. A přírodovědný, no. Vadí tam, jo. Ondro, sedni si. Nebo uklízečky.
Podívejme se společně, čím tento student gymnázia vyniká. Víš, jak to bylo? Poletní... Ty vole, hrozný slovo. No tak jako dělám parkour a třeba když utíkám před někým, tak to používám jako hodně. Hlavně před policajtama, to je hlavně důležitý. Můžeme to říct. Můžeme, Jiško. Ty vole, co děláš? Já myslím, že ve 4 budeme hotový, ty vole. Bych ráda pět jela domů. Tomu se nesměj. To je vážný. Počka, to ne, to je špatně tohle. Měl by, já to spouknu. A jak byla ta druhá otázka? Zahřívání železa v železných pecích, ne v železných. To má být otázka, ne? Berte, co máme. Polku, nebo tango? Na stole, ne. Tak dej pryč ten papír, jo? Děkuju. Ondřej, nemusíš být tak hrubý a suchý. Jiřo, to musí být, musíme se tady mít rádi, jinak to na nikde natočíme. Budeš se mnou chodit? Ano. Jau. Mám to. Je imbecil.